Vážené kolegyně, kolegové, zahajuji 33. zasedání Zastupitelstva Pražského města. Chtěl vás na něm všechny samozřejmě přivítat. Konstatuji, že v této chvíli přítomno 19 zastupitelů a je to nadpoloviční většina, kteří jsou usnášení schopni. Z dnešního zasedání zastupitelstva se omlouvají pan inženýr Ráček a pan Jiří Míček. Zatím nikdo jiný mě nahlásil pozdější příchod, nebo že jiný přišel. Za ověřovatele dnešního zápisu navrhuji pana Miroslava Jágrika a paní magistru Pavlu Kamanovou. Jmenovaní souhlasí, můžeme hlasovat o návrhu. Nás pro, pět nehlasovalo, usnesení bylo, návrh na ověřovatele byl schválen. Zapisovatelku dnešního zasedání určují paní Alena Bortovou. Program zasedání, protože se zastupitelů a přítomných zastupitelů má někdo doplňující nebo pozměňující návrh na program dnešního zastupitelstva. Pokud tomu tak není, a žádám o schválení programu dnešního zasedání zastupitelstva. Děkuji, 18 pro, že se vám došlo. Upozorňuji, že dnešní zasedání zastupitelstva města je přenášeno online. Má někdo nějaké připomínky k zápisu z minulého zastupitelstva? Nevidím, a pokud tomu tak není, tak prosím pana Kladáka o vypálení soukory. Takže přeji pěkně všem. Z minulých zastupitelstev jsou zde celkem 4 úkoly, které mají stále termín k splnění. Jeden úkol se týká zastupitelstva města z 5.9.2017, kde vznikl úkol starostovi, aby nebo byl pověřen starosta k jednání společnosti Lidl. Ten termín je do konce tohoto roku. Pak jsou tady 3 úkoly ze zastupitelstva, které se konalo 23.2018. Ten první úkol se týká bezplatného nabití pozemku parcelního čísla 3595/3 mezi obcemi Zahradní a Lužinovská, obec AKV Velké Meziříčí od státního pozemkového úřadu. Termín ke splnění úkolu je do 34.2018. Řešení byl přidělen magistře Renatě Horánkové. Další úkol ze stejného zastupitelstva se týká nákladu koupí pozemku parcelního čísla 2537 do Lovičky a splnění do 36.2018 a úkol byl opět přidělen magistře Renatě Horánkové. A ten poslední úkol ten se týká rozpočtového opatření podílu města na obnově kulturních památek z programu generace 2018. Zde je termín ke splnění do 30.11.2018. a řeší to paní doktorka Vilma Drápalová. Jinak všechny ty ostatní úkoly, které vznikly z minulých zastupitelstev, jsou splněny. Děkuji a prosím paní Jeriku Polovou, která nás seznámí s bodem dnešního jednání o prodejem akcí města Velké Meziříčí ve společnosti SAK. Dobré odpoledne. Dovolím si přečíst návrh usnesení k zmíněnému bodu. Sestává ze dvou návrhů. První bod je zastupitelstvo města rozhodlo dle paragrafu 84 odstavce 2 písmena e zákona číslo 128 z roku 2000 o obcích v platném znění o účasti města Velké Meziříčí ve společnosti SAK akciová společnost okružní Žďár nad Sázavou tak, že schvaluje úplatný převod akcí společnosti SAK městu Nové město na Moravě, Bratislavovo náměstí za podmínek dle návrhu smlouvy o úplatném převodu akcí uvedeného v příloze číslo 1 materiálu. Bod 2.
Zastupitelstvo města pověřuje starostu města a v jeho nepřítomnosti místo starostu města odsouhlasením případných dílčích změn, výjima předmětu převodu, výše kupní ceny a výše podílu na náklady a užitcích, smlouvy o úplatném převodu akcí uzavírané s městem Nové Městské na Moravě. Za to si žádné nevidím, můžeme hlasovat. Pan Záviška, pardon. Dobré odpoledne, prosím, jasně některé věci. Ty tři subjekty, které žádají o odkup akcí Saturnu, z toho dva si nechali udělat znalecký posudek. Město Velké Meziříčí si nechalo posudek udělat, nebo respektive všel posudek na odkup na 41 milionů, Nové Město na 44,5 milionů. A z toho důvodu, kdy SAT nám chce prodat tyhle ty akcie zhruba za 35 milionů, se ptám, zda je možné vůbec akceptovat ty 9 milionů rozdíl, pokud se budeme chovat jako dobří hospodáře, nebo pokud byste mi byla schopna tyhle ty věci vysvětlit. Na jednání tří vystupujících akcionářů, kteří se takto na společném postupu rozhodli nebo dohodli, svěřili tento postup externí společnosti advokátní kanceláři, která bude dávat výzvu na trh nabídku tohoto balíku akcí třetí osobě a zde se akcionáři usnesli, že nejnižší možnou cenu dají právě tu cenu znaleckého posudku Žďáru nad Sázavou, aby jako cenu minimální, protože Žďár nad Sázavou nabídl v předešlých jednáních z loňského roku a naposledy z letošního února cenu maximální 30 milionů korun. Takže aby to bylo objektivní vůči majoritnímu akcionáři, navrhli tyto tři vystupující akcionáři cenu nejnižší nabídky znaleckého posudku Žďáru nad Sázavou. Stačí odpověď takhle? No samozřejmě nestačí, ale pokud si akcionáři takhle dohodli, tak s tím měla těžko něco budu teďka dělat, ale myslím si, že ta částka se mohla licitovat ve vyšších. Ale pokud to za vás převzala nebo za nás převzala nějaká kancelář zastoupená právníkem, předpokládám, že ty akcie prodá ve větším rozsahu, než je ta nominální hodnota nebo minimální hodnota té akcie. Paní Pavlovo to tady dost řekla jasně. Nám nabízená cena nebyla 35 milionů, ale 30 milionů, takže proto ta nejnižší cena prakticky poradního odhadu, která byla udělána celou. A já bych mezi námi ředitele pana doktora Uriana, a jestli by k tomu chtěl něco říct a doplnit, je teda mikrofon. Dobrý den, jmenuji Libor Burian. Já bych si dovolil doplnit tady paní inženýrku Polovou. Ta cena vycházela z toho, že jsou tři znalecké posudky, aby nebylo pochybnosti o tom, jaké ty metody byly zvoleny, tak byl použit ten posudek, který si stanovilo, nebo které nechalo vypracovat Žďár nad Sázavou. Já se domnívám, že pro vyhlášení veřejné soutěže, tak jak ji plánuje vyhlásit Nové Město na Moravě, je stanovena nejnižší možná cena za balík těch akcí 92 milionů. Samozřejmě to bude test trhem, aby se zjistilo, zda lidé vůbec nějaký zájemce za takovouto částku a Nové Město předpokládám, že všichni akcionáři z těch zájemců objeví víc a nabídnou vyšší cenu. Protože jedna věc jsou samozřejmě znalecké posudky, ale potom ta reálná tržní hodnota tu by lze zjistit jedině tím, že to nabídnete v prodeji. No, můžete pokračovat. No, já se chci zeptat, jestli budete zastupovat to akcionáře na tom akciovém trhu, nebo ve vaší společnost, nebo jste jenom právnická osoba? Já zastupuji Nové Město na Moravě a Nové Město na Moravě bude vyhlašovat veřejnou soutěž.
To znamená, my poskytujeme novému městu na Moravě právní služby spojené s tou veřejnou soutěží, ale tu veřejnou soutěž organizuje nové město na Moravě. V té komisi, která bude potom vyhodnocovat jednotlivé nabídky, tak bude starosta města nové město na Moravě, váš pan starosta a starosta obce Dolní Rožínka. Tyto tři budou vyhodnocovat ty nabídky. V případě, že ty nabídky nebudou odpovídat představám, tak jak se o tom akcionáři dohodli, tak tu veřejnou soutěž můžou zrušit. Tak se pak postupí k tomu, aby buď zrušili, nebo vyhlásili vítěze a ty akcie byly na něho převedeny. Děkuji za odpověď, za objasnění. A ještě bych měl dotaz na vedení města, co s těmi penězmi, které získáme od té společnosti Start, zda máme nějakou vizi, aby jsme ty peníze umístili, nebo jakým způsobem jsme investovali do infrastruktury, po případě do nějakých akcí města. Tak vy se budete na zastupiteli, ne na vedení města. Zastupitel rozhodnou, co s těmi penězi bude. Určitě na vedení města. Paní děkující. Dobrý den, dámy a pánové, omlouvám se. Ještě jednou dobré odpoledne, dámy a pánové, vážený pane starosto, vážení kolegové. Také se k tomu vyjádřím, protože vím, jak to vlastně vzniklo. My jsme byli v SATu spoustu let, pravidelně jsme dostávali na konci roku 90 000 darem. Poté, co se stal starostou pan Navrátil ze Žďáru, tak jsme se domluvili poprvé na výplatě dividendy, která byla v té době asi milion. Proč? Pro nás to bylo asi 145 tisíc, protože ten podíl náš je 14,9. A už tehdy jsem navrhoval, aby jsme ze SATu vystoupili z jednoho důvodu, protože město Otrokovic-Říčí tento model nevyhovuje. Už jsem to říkal několikrát, nebudu se opakovat. Zkrátka dobře jsem navrhnul, že bychom se nechali vyplatit takzvané. Ale pak jsme absolvovali spoustu jednání, které vedly k nějakým směřovacím cílům. Zároveň jsme si řekli, že všichni zpracujeme znalecké posudky, které byly různé. To je potřeba říct. Žďár samozřejmě logicky nejnižší, Velké Bezříčí bylo uprostřed a Nové město bylo nejvýš. A snažili jsme se, abychom našli společný most, společnou cenu, za kterou bychom to zodpovědovali. A pak vznikl další problém v tom, že podle stanov může Žďár vyhovět jednomu městu, anebo všem. Ale když vyhoví jenom jednu městu, tak získají tu zlatou akci a pak už ve společnosti ti ostatní nemají nárok. Ono dneska to už vypadá úplně podobně, byl jsem na předsednictvu minulý týden, řešili jsme běžné formální věci, to znamená odsouhlasení rozpočtu za rok 2017 a tak dále, ale vlastního prodeje jsme se nedotkli. Nicméně některé věci, jak jsem říkal už předtím, mě už tehdy trošku vadily. Takže nicméně já podporuji, že Velké Meziříčí, a myslím teda upřímně, že to skutečně, ale to je to můj kamarád, vymyslel to společně s ostatními a s námi, starosta Šmarda, že ten balík se dá dohromady, protože podle usnesení nebo podle stanov, by nás Žďár mohl, jak to říct slušně, obejít. Tak, děkuji. Takže ještě jednou se k tomu vracím, podporuji usnesení dnešního zastupitelstva a osobně si myslím, že když máme 14,9% a dostáváme kdysi 90 tisíc ročně a teďka 146 a vždycky čekáme na valnou hromadu, bychom chtěli dividendu zvýšit. Mimochodem výnos z loňského roku je nějakých 6 milionů korun. Takže
Já doporučuji přijmout toto usnesení a skutečně ze společnosti SAP vystoupit. Mimochodem jsem proto udělal v minulosti pár kroků, našel jsem dvě společnosti, které by měly zájem o odkoupení našich akcí a s panem Špardou jsme se bavili několikrát, že bychom ten balík dali dohromady, protože je to zajímavější pro ty velké investory. Takže já doporučuji a zdůrazňuji podporu stanovisko města a chtěl bych, abychom skutečně podpořili tohoto usnesení. Děkuji. Pokud už nemá nikdo žádný dotaz, já bych poděkoval panu Bojanovi. A můžeme spustit hlasování. Usnesení bylo přijato. Děkuji. A v té chvíli bych otevřel interpelaci zastupitelů a dávám vám slovo. Paní Žehlavický. Pane starosto, kolega Baja, kolega. Znamenám tímto a prohlašuji, že se vzdávám s okamžitou platností funkce starosty města. Mandát člena zastupitelstva města v elektronickém čísli ponechávám. Já tady beru tu rezignaci na vědomí. A samozřejmě musíme udělat krok číslo 2, a to je doplnění dalšího bodu programu, a je to volba místostarosty města Velké Meziříčí. Takže prosím o toto usnesení, abychom mohli hlasovat. Takže zastupitelstvo města Skoroje, doplnění programu 33. zasedání zastupitelstva města Opo, volba místostarosty města. Můžeme hlasovat. Kdo je pro? O doplnění bodu. Tohoto bodu. Bodu. Pro, 1 proti, 2 se zdrželi. Usnesení bylo přijato. V této chvíli vyhlašuji 5-minutovou přestávku na možnost klubu se poradit. Takže budeme pokračovat dál. A to, než proběhne samotná volba, my to starostlivě musíme si odsouhlasit, jakým způsobem budeme hlasovat. Já navrhuji, aby se hlasovalo veřejně. Má někdo jiný návrh? Pokud ne, tak budu tu hlasovat. Usnesení bylo přijato, děkuji. V této chvíli bych chtěl vyzvat jednotlivé kluby o návrhy kandidátů na místo starosty města. Prosím. Pan Dělavický. Navrhuji Jiřinu Jurkovou. Dobré odpoledne, já za klub to právě Meziříčí navrhuji kolegu Jiřího Michlíčka, který byl, myslím si, důstojným kandidátem na místo starostu a má na to čas. Takže a mám k tomu slovní souhlas, není tady, ale mám k tomu slovní souhlas od něj. Děkuji.
Já se chci zeptat paní inženýrky Jodové, se souhlasí návrhem? Ano, z toho vlastně máme pouze v případě, že tak se bude nevyvolnit. A za pana Mitlíčka? Pan Mitlíček by bral klidně funkci uvolněnou. V této chvíli, protože máme dva kandidáty, tak budeme volit pořadí, s kterým budou voleni. To znamená, pan tajemník zde má dvě obálky, které namíchá. A odstupující pan místostarosta vybere číslo, koho první si. Protože první byla navržená paní inženýrka Jiřina Rudová, tak první obálku, kterou pan bývalý místostarosta vybere, je pořadí, který bude volená. A na druhého navrženého kandidáta pana Michlička pořadí volby je. Takže doplníme usnesení u první navrhovatele na kandidátky na funkci neuvolněného místostarosty nebo starostky. A budeme tedy hlasovat prvně paní Jurdové. Můžeme hlasovat. Nás pro, 6 proti, 1 se zdržel, kandidátka byla zvolena. Prosím pana tajemníka, aby pokračoval v dalším bude. Jelikož teda kandidát s číslem 1 byl zvolen, tak tím volba místostarostky skončila. A protože byla paní místostarostka inženýrka Jiřina Rudová zvolena do funkce neuvolněné místostarostky, tak je teď potřeba přijmout ještě jednu věc, a to je stanovit i odměnu. Podle zákona o obcích se neuvolněnému zastupiteli musí stanovit odměna v rozmezí, který stanovuje příslušný právní předpis, což je v našem případě příslušné nařízení vlády. A ta částka se tam pohybuje až do výše 35 989 Kč. Takže z toho důvodu teda tady mám případně možnost uvést, že návrh na usnesení by zněl, že zastupitelstvo města stanovuje v souladu s ustanovením paragrafu 72 a paragrafu 84 odstavce 2 písmena a zákona číslo 128/2000 Sbírky o obcích ve znění pozdějších předpisů odměnu za výkon funkce neuvolněné o místostarosty města ve výši 35 989 Kč za měsíc. Odměna bude poskytovaná ode dne přijetí tohoto usnesení. Zeptám se zastupitelů, jestli k tomu má někdo nějaký jiný návrh. Nevidím, můžeme hlasovat. Ano. Já bych se ještě chtěla zeptat, jsem tady přece jenom nováček, neuvolněný místostarosta, kolik času tráví svou prací a tak dále. Co se týká neuvolněného místostarosty, tak podle výkladu ministerstva vnitra jeho funkce je trvalá tak, jak u uvolněného. A jde o to, aby si společně samozřejmě s vedením města stanovili nějaký rozsah hodin třeba k dispozici pro veřejnost a podobně. Ten rozsah je v tom, že ta neuvolněnost zejména spočívá v tom, že přitom vykonává svou běžnou práci v civilním životě. Tak můžeme hlasovat? Další bod programu, a to je volba radního města, protože nám chybí v této chvíli jeden radní. Takže nechám hlasovat o tom. Že zastupitelstvo města souhlasí s volbou radního. Doplníme do programu se následuje prvně. Tak zastupitelstvo města schvaluje doplnění programu 33. zasedání zastupitelstva města Opot, volba radního města. Můžeme hlasovat.
19 pro, 1 proti, usnesení bylo přijato. V této chvíli opět vyhlašuji 5-minutovou přestávku, prosím, aby ho návrhli. Staveniště u pošty a osady, kdy se Kraj Vysočina zhotoval most, to je první. Dále upozorňuji na to, že na ulici Převické, tam, kde se opravoval v loňském roce vodovod a kanalizace, se začíná propadat v některých místech komunikace. A třetí můj dotaz směřuje k akci, která byla slibovaná, byly na ní vyčleněny peníze, to bylo parkování v bývalém areálu podniku Svit. Jak to vypadá s tou přístupovou komunikací, jak to vypadá s parkovištěm, jak to vypadá s nájemní smlouvou, průchodem u Nového Svitu. Děkuji. Tak, co se týká prvního bodu, teď jsem to trošku nepochopil, kdy převezme, ne, kdy skončí. Kdy to staveniště bude upraveno tak, aby bylo převedeno do... Respektive aby ty plochy, které jsou v blízkosti staveniště, byly upraveny a vypadaly tak, jak před stavbou toho mostu. Ano. Takže Kraj Vysočina má termín do konce června. Můžeme doplnit, když tak pan Pospích. Dobrý den. Takže podle posledních jednání v podstatě celá akce zase visí na přepojení plynovodu. V tuto chvíli ještě přepojeno není a mělo by být někdy do poloviny května. Následně by mělo proběhnout tady ukončení veškerých ploch kolem stavby, odstranění ty lávky a tak dále. Tak jak říkal pan starosta, s firmou Mácha je ve smlouvě termín konec června. Druhý bod, pan Kozina, třetí. Třebická. Třebická, nevím o tom problému, podívám se na to, kde se to něco takto investujeme, co byl s vodou do kanalizací. A příjezd do Svitu, třetí otázka. Třetí otázka, peníze na realizaci schválené nebyly. Akce nadále se připravuje poslední smlouva, která chyběla, byla paní Zak, která podepsala asi 14 dnů, takže akce bude povolena, připravená, jakmile se schválí peníze, tak je možno i realizovat. Tak, další.
technická pan Zálička. Ještě jednou bych prosil ty peníze, které by v loňském roce se přesunuly do letošního roku a přepadly do rezervy, nebo jak se to s těma financema dělá na parkování za svítem? Takže rozpočtu na tuto akci peníze nejsou, to jste schválili. Při rozdělení peněz z přebytku z roku 2017. Na realizaci parkoviště a opravu komunikace pod stráně tam nezůstaví. Dále. Já bych chtěla poprosit pana starostu, jestli by mohl dát slovo na chvilku inženýru architektovi Veličkovi, na kterého jste vlastně podali stížnost komoře a na komoru architektů. A jestli by si k tomu mohl nějak vyjádřit jako předseda architektonicko-urbanistické soutěže. Děkuji. Sekretář, pardon. Je to občan města a měl by mu dát možnost. A i když není, tak má nárok. Podle jednacího řádu a zákona o obcích vystupují občané města a majitelé nemovitostí města pouze k bodům, které jsou na programu jednání. Je teď interpelace občanů, není to k jednotlivému bodu. Pane, jsi technická? Ano, technická. Pane kolego Raso, byl jsem starostou 7 let a několikrát mě upozornil pan tajemník, že kdokoliv požádá na zastupitelstvo vystoupení a není obyvatel města, požádá o vyjádření a já se musel vyjádřit souhlas. To znamená, že pan Velička má 5 minut. Pane tajemníku, myslím, že to je nějak. Občan města je majetek, nemovitost má, ale bodu v jednacím řádu máme, že vystupuje občan jenom bodům, které jsou na programu jednání. Pokud řekneme, že interpelace se týkají všeho, tak pak nemáme co řečit, může vystoupit. Pokud nemáme, já si myslím, že architektonická soutěž dneska není na programu našeho jednání, takže by se o tom diskutovat nemělo, ale vysvětlete si to, jak chcete. Tak v našem jednacím řádu jsme šli nad rámec zákon o obcích, ten skutečně mezi jmenovanými osobami uvádí pouze občany města na 18 let věku a pak majitelé nemovitosti na území města. V našem jednacím řádě je to rozšířeno i na ostatní osoby, které o to požádají. A co se týká těch bodů případně, tak jelikož opravdu interpelace a diskuse jsou zařazeny v tom našem programu, tak si myslím, že je to možné. Nemám problém. Prosím pana Veličky, 5 minut. Mikrofon. Dobré odpoledne. Vážené dámy, vážení pánové, vážené zastupitelstvo, vedení města. Já vás nebudu dlouho zdržovat. Já jsem vás chtěl jenom požádat, abyste v rámci rozhodnutí, které jste již dostali, které jsou pravomocná, tyto rozhodnutí zveřejnili, protože jste to byli vy, zástupci města, kteří jste podali na mou osobu stížnost z hlediska architektonické soutěže. A byl bych rád, aby tady tohle bylo napraveno, neb se to týká mé osoby a bylo to řešeno veřejně. Zároveň bych chtěl vyzvat, aby byly veřejně řešeny a uveřejněny veškerá další rozhodnutí, která jsou ohledně architektonické soutěže a následných komplikací, které jste v minulém roce vyvolali. To z obecného hlediska. Jmenovitě bych chtěl požádat ty, kteří v místním tisku
upozorňovali a vytýkali moji činnost v rámci architektonické soutěže, případně moji nečinnost, aby se k tomu stejným způsobem vyjádřili na základě rozhodnutí, které dnešnímu dni všichni znáte. Děkuju. Rozhodnutí dnešního míření ještě pravomocné, které přišlo, takže tady ještě o tom době vůbec nemluvil. A jinak to, co jste chtěl, tak samozřejmě je na kolezích. Paní Přibylová. Dobré odpoledne, já jsem se právě chtěla reagovat na to. Chtěla jsem se zeptat, proč není veřejnosti známo, nebo není seznamováno průběžně s tím, s rozhodnutím ÚOHSu a jak vlastně architektonická soutěž a různé stížnosti pokračují, jak rozhodl Úřad pro hospodářskou soutěž. Chtěla bych, aby to bylo veřejně vysvětleno. Postup města a podobně. Vyšla k tomu tisková zpráva a do doby nabídky právní moci více sdělovat nebudeme. A udělal by to i můj předchůdce, protože nabytí právní moci ještě nebylo. Toho posledního rozhodnutí, jestli se bavíme o tom posledním rozhodnutí, které jste dostali hned všichni. Pane Cip? Tak, je tam technická. Ale byl jsem osloven, tak se vyjádřím, prosím vás. Pan Hrdička zmínil jiný případ, to se netýká rozhodnutí ÚOHSu, ale stížnosti na komoře. A komora jednoznačně očistila pana inženýra architekta Veličku ve všech bodech a žádal, abyste to zveřejnili. Já jsem ten přípis viděl a na vědomí bylo zastupitelstvo města a on zdvořile požádal, abyste to zveřejnili. Já žádám o teď. Takže to je za A. Za B. Dostali jsme 13. dubna, možná později, výrok ÚOHSu. A tomu se také vyjádřím. Vážený pane starosto, tisková zpráva, která vyšla včera, je taková neslaná, nemastná. Já si myslím, že je potřeba zveřejnit ten materiál kompletní, protože lidi na to čekají. A je mě skutečně trapné, když mě volají novináři a já mám podle pana tajemníka, tady mám, budu citovat, že budeme ctít bobříka mlčení. A mě to skutečně vadí. Já k novinářům zachovám ústu, samozřejmě ne úplně všem, kteří jsem potkal ve své funkci, ale dále bych chtěl říct, že opravdu je to nedůstojné. Politika v každém městě, zvlášť velké meziříčí na malém městě, je to materiál, který stejně jednou zveřejníte, nebo ÚOHS. A mně připadá, že se chováte, já nevím, chcete prostě zkrátka dobře, aby tyto informace neprosákly. A to, že tam píšete nesrovnalosti, když ve skutečnosti jde o nezákonný postup města, mě docela uráží. Já bych chtěl, abyste tento materiál zveřejnili a řekli nám všem, jak ÚOHS rozhodl. Ano, věděli jsme a víme, že se odvoláte a že budete se soudit dál, nicméně to nemění na věci a chtěl bych, abyste zveřejnili ten materiál, který je docela zásadní. A já skutečně po té, co jsme absolvovali teď 3-4 dny takového ping-pongu, nejsem schopen dál říkat novinářům, že jim to neposkytnu. Ale znovu bych chtěl požádat vedení města, nového starostu, nového místostarostu, aby tento materiál zveřejnil, byť jde o skutečnou pravdu. Takže o to vás žádám a chtěl bych teď na místě, pane starosto, abyste mi řekl,
jestli to zveřejníte nebo ne. Jinak se potom budeme muset řídit některými dalšími postupy, já fakt nevím. To můžete, to vám bude brání. Pochybení města, aby jsme mohli možná si říct, kdo pod tím pochybení města byl podepsán, ale to nebude bitva, to nemá význam vůbec. A pak druhá věc, město v této chvíli není úplně přesvědčeno o tom, že to rozhodnutí je správné. Já si myslím, že nám bylo přece všem tady zastupitelům řečeno, že si budeme moct z prvních třech vybrat. Když už teda zachází trošku do podrobna toho samozřejmě rozhodnutí, tak to rozhodnutí to tam jaksi nějak vyvrací, že to v zadání vůbec takhle není. Tak pak se musím ptát teda, jako kdo tohle zavinil město, ten, kdo připravoval architektonickou soutěž, to se ptám sám sebe, nikdo jinýho. Proto v této chvíli nejsme rozhodnutí, zda podáme proti tomu rozklad nebo nepodáme. A do té doby, já to zveřejňovat vážně, pane starosto, bývalý, vy byste to taky neudělal, Radku, nezlob se, neudělám. Pokud bude potom, samozřejmě, pokud se nebudeme nikam proti tomu odvolávat, není problém to zveřejnit. Ale musí to nabít právní moci samozřejmě. A to ještě nenabíro, tak mi nenavádějí k tomu. Já mám problémy jako ty, mě volají taky novináři. A musím odpovídat furt stejnou větou, tak jak odpovídala ty kdysi. Míša Dvorská. Tak možná tato kauza ještě právní moci nenabila. Každopádně kauza ohledně pana Veličky už právní moci nabila. A tomu by jsem teda ráda požádala nějaké vyjádření podle otázek pana inženýra. Takže vážení kolegové. Já se chci to vysvětlit, že jako nic nedá, jak se nemá. Vyjádření mělo přijít 13 zastupitelů, kteří podali proti panu Veličkovi tehdy. Ale nic nemá. Nic nemá. Nic nemá. Dobře, my zjistíme, že to je a my to přepošleme, jste se s tím mohli seznámit, pokud to nemáte, ale pokud 13 skupitelů někam něco píše, by to mělo být taky samozřejmě předáno. Už od komunity. Pan doktor Rád. Dobré odpoledne všem. Já bych jenom reagoval na pana bývalého starostu. Nechci dát, pokud něco není jako v právní moci, tak bych to nezveřejňoval. To je čistý můj názor. A jedna věc, která se tam uvádí, je, že město řádně neukončilo jednání s panem inženýrem architektem Mikuláškem a pod tímto ukončovacím dopisem je váš podpis. Takže nechápu, jak někdo může podat sám na sebe oznámení u ÚOHSu. Paní Přibylové, paní inženýrko, my se nikým nesoudíme. Je jenom úřadu pro ochranu hospodářské soutěže a teď se vysvětlují stanoviska a vysvětlují se věci, které nastaly pravděpodobně nedbalým připravením nebo nedbalou přípravou architektonické soutěže. Ale to se všechno vyjasní, až to bude, nebo až to nebude právní moci, tak se tady o tom klidně můžeme pobavit. A co se týká dotazu pana inženýra Veličky, bohužel žádný takový dopis já jsem nedostal. Děkuji. Pokud je to na radnici, což musí být na radnici samozřejmě, tak to předáme zastupitelům zítra a oni se k tomu budou vyjádřit. Já bych vás jenom poprosil, abyste stejnou cestou, jako jste to mne v podstatě požádali komoru o vysvětlení mé činnosti, tak abyste stejnou cestou zapříčinili to, že veřejnost města bude znát ten výsledek. To znamená, že mě celkem nezajímá, jak se budete mezi sebou tady o tom bavit, aniž by to kdokoliv znal.
ale chtěl bych, aby to rozhodnutí, které Česká komora architektů vydala a která podle správního řádu je již nerozporovatelná, toto rozhodnutí, tak abyste zveřejnili. Protože vy jste vůči mé osobně vystupovali jako město a já jsem se hájil jako jednotlivec. Děkuju. Technická ještě k tomu Vavrána. No já bych se chtěl pana inženýra zeptat, kde veřejně proběhlo, že byla podaná stížnost na Českou komoru architektů. Kde konkrétně? Kde a kdy a kým? Celý váš dopis z loňského roku, který byl zaslán na Českou komoru architektů, tak vyšel v místních médiích. Krom toho... Kde konkrétně médií a kdo to tam dal? Netuším, celkem to nemění teďka dohledávat. Chtěl no, ale byste měl pohledávat, pokud chcete něčeho jinou omluvu, tak musíte vidět od toho konkrétně. Od vás veřejnou, ode mě. Od vás veřejnou omluvu jmenovitě za článek, který už chápu, že jste neměl asi k dispozici od města rozhodnutí o tom celém a napsal jste v dalším místním tisku to, jakým způsobem byla připravovaná architektonická soutěž a od paní Jordové, současné místostarostky, za článek, kde je pravda v novinách VM. To jsou dvě konkrétní jména pod články, které byly podepsány a potom byl vydán článek 13 zastupitelů podepsaný, který byl na komoře ve spisu. Pokud chcete, mohu rozšířit veškeré tyhle věci, co se týká doplnění spisu, který byl doplňován z vaší strany ještě v prosinci a tuším v lednu, ale to si nejsem jist, abych nezaváděl. Děkuji. Pane Černínecí? Tak já bych se ještě vrátil k té replice kolegy Vrány. Ano, já ty smlouvy podepsal, ale pod nátlakem. Jestli si dobře vzpomínáte, tak já jsem byl zásadně proti, abychom nectili vítěze, abychom vybrali někoho jiného. A je to celkem jednoduše dohledatelné na zápisech ze zastupitelstva. Já jsem vždycky říkal, že ctíme vítěze. A kdybych tehdy nepodepsal smlouvu, kterou mě nařídil zastupitelstvo, tak jsem pravděpodobně skončil asi o 3 měsíce dřív. Protože jsem to podepsal a měl jsem s tím velký problém, protože jsem vám argumentoval, tamhle jsem seděl a říkal jsem vám, že se dopouštíte několik nezákonností a vy jste silou 13. přehlasovali. Skutečně lituji i současného starostu Komínka, který byl zároveň podporovatel architektonické soutěže, byl také v soutěži, byl také v porotě a jednomyslně odsouhlasil vítězný návrh inženýra architekta Mikuláška. Takže v tomto smyslu chápu, že pan starosta má trochu nepraktickou situaci, ale vy všichni ostatní máte jasno už dávno, už z loňského dubna. Takže je mi to, pane Vráno, ale já nepodepsal nic jiného, než mě nakázalo zastupitelstvo. Rozumím si? Od té doby se stalo spoustu věcí, které nakonec vyvrcholily tím, že jsem rezignoval, protože jsem se nechtěl podílet na této věci. A jestli si přečtete dobře rozhodnutí ÚOHSu, tak jsou tam perly, tučné perly, kde se říká o některých skutečnostech, o kterých ani nemůžete tam mluvit. Jenom žádám pana starostu, aby to zveřejnil, o co jde, vy se stejně odvoláte, nebo uděláte rozklad. Takže co, zase se to jenom protáhne a naše skupina je teď jako v takové situaci, že se cítíme docela trapně. Cokoliv zveřejním, tak to bude mířit na nás. Já chci, aby pan starosta a vedení města se k tomu postavil čelem, aby ten materiál zveřejnil prostě o co jde. Stejně to jednou bude na internetu. Tak vás žádám, pane starosto,
abyste to zveřejnila, udělala jste nám radost a i novinářům, protože skutečně já, co mám říct novinářům, já jsem zavázán, pan tajemník nám poslal tuhle kouzelnou větu, která zní, nesmí se používat ani interně, ani k novinářům. No tak kde jsme, prosím vás, pane starosto? Já se chovám tak jako vy, taky to nepoužívám nikde veřejně, pouze a novinářům odpovídám tak jako vy, protože to je nabír právní moci. A víš dobře, Radku, že pokud to nabír právní moci, tak je ještě furt ta možnost podat ten rozklad nebo neporad. Pokud se nepodá, no tak samozřejmě pak už tomu ničí nebrání. A prostě jako s tím asi už potom problém nebude. Pan doktor Kašel. Tak je dobré odpoledne. Nestačím se skutečně divit, co tady padlo. V této problematice už se nenažilo do konce roku 2015, kdy padla pověrová technické soutěže ze 16 počátku byla vyhlášena. A dneška vlastně její výsledky, její pohody sklízí, no to nesklízí dál. Asi na začátku celé slavné architektonické soutěže prohlásil, že se blížíme k něčemu, co bude končit u soudu, možná ústavního soudu a náměstí. Léta upraveno nebylo a je smutnou pravdu, že nemá slova dochází. Byl bych radši, kdo pravda nebyla, ale bohužel tento proces bude trvat další léta. To, co tady říká pan ex-starosta, to jsou některé málo pravdivé, přímo nepravdivé informace. Město se s nikým toho času nesoudí. Nic to reaguje na rozhodnutí úhozu, což ani jedno nebylo toho času pravomocné. A slibuji tady, že se skutečně blíží, jak říkal pan starosta, konečně pravda. Takže ten problém je velmi, velmi složitý, což nakonec konstatuje úhoz. A slibuji za svou osobu, že skutečně terminologicky ten průběh za tři let dám účelu k dispozici na tisku a opřu fakta, nikoliv o domněnky a nepravdy. To je jedna věc. Podotýkám, a to už tady říct můžeme dneska, že úhoz na úhozu jsou dva podněty. Jeden si to na základě podání Zbeta Mikuláška a druhé tzv. Exofo. První byl pozastaven, je řešen podnět ex ofo, čili z úřadu, vznikli z úřadu vlastního úvozu. Určitě mi kritizuje formální postup při ukončení Jeřebeho s prvním oceněním. Naopak, my to nespochybňujeme, máme dokonce rozhodnutí krajského správního soudu to, že poslouchejte všichni, prosím, dobře. To, co teď řeknu, když jsem 100% jistý, právní nárok prvního oceněního na podpis smlouvy o dílo o rekonstrukci náměstí není. Není. Čili veškeré toto dění se týká akorát formálního pochybení či nepřesnosti při ukončení Jeřebeku s prvním vybraným. Tak či ona, právní nárok nevznikl, nebo nemohl vzniknout ze zákona. Nikdo z oceněných nemá právní nárok na to, aby bylo uvolněno z rozpočtu 42 milionů. To je čistě na zastupitelní. Bavíme se tedy o tom, že veškerá toto jednání směřuje pouze k tomu, že problematika se udlužovala. Samozřejmě nebude ani dovolen vyřešena. Nemůže být vyřešena. Znovu zdůrazním, není právní nárok a nikdo nespochybně na to, aby inženýr Mikulášek s ním byla podepsána smlouva o dílu. Je spochybněná postup ukončení Jeřebeku. Bavíme se o důsledcích ukončení a zrušení. To je to, co jsem tady byl napadán na začátku problematiky vámi. Naproti mi sedícími, krání se slovíčkama, ta právnička, tak dále. Ano, je to formální věc, na druhou stranu samozřejmě. Musíme s tím právo, musíme se tím vyjádřit. Čili znovu zdůraznění toho času odbíhá řízení správní prospekty řízení na úvozu, nikoli soudí, pane ex-starosto, město se toho času skutečně s tím nesoudí. Budeme toto řízení s úvozem o tom, zda byla či nebyla správně dokončená Jeřebeku s prvním oceněním a dokonce sám úvoz konstatuje velice široce
velice skutečně obecně s úrovně kratinské utěže, kdo vlastně je vítězný, proč to slovo tam dělení, co to znamená pro to ocenění, jestli má si větší právní váhu, těch 30 tisíc je dostal na více, může být i nájemnostní nebo nemůže, v rámci stávajícího řadu, to všechno. I jinými slovy, ano, do pole nebude nic rozhodnuto, a nebude si myslím, že to je i váš záměr, když potom naši zastupitelskou budou rozhodnout tak šívat. Ale nevidím jiného důvodu, proč všechno se takhle dá večer, proč město opět vůbec musí bránit, protože právě národ nevznikl a nevznikne na to skutečně. To jsou komentáře, které jsou těžké soutěže. Vlastně jsou těžké soutěže. V dalších jiných aktivnických soutěžích v posléze vybraných už tyto chybějící zadání nevylučnění. Čili už jsme, bohužel, jsem připomněl aktivnické soutěže, které zdejí, že podmínky nebyly přesně promovány, přesně zákonem o veřejných zakázkách a zákonem o obcích. Ty chyby se nám dneska mstí, to je další věc. Za třetí samozřejmě, bavíme se o tom, že první osmý návrh nesplnil kritéria, která jsme si dali. A dneska soutěž ta, kterou jsme součástí, byla ukončena. Na druhou stranu, když chce pan starosta svoje počká, je pravda je taková, říká tady veřejně, že to je naší domě, první osmý návrh, ani neměl by soutěže připustěna, to byla právě otázka práce v sekretářství. Zatímco teď tady stojí a tato fakta budou dána písemně k dispozici veřejnosti a budou zveřejněna, proč musí být správně, přesně a precizně zpracována. Nemůže tady pane starosto protestovat svou písemní stavu rovně. To je naprosto nepřesná informace. Chci, aby to, co mám teďka říkám, bylo přesně schopno, aby to bylo přeného zákony, aby to nemohlo být nikdy napadlo. Já se domnívám, a tuto formulaci používám záměrně, domnívám se rozhodnutí nejvyššího ústavního soudu, že domněnka nemůže být zrealizovatelná. Domnívá se, že celá republika soutěž byla připravena velice špatně a že jsme bohužel jako zastupitelé byli špatnými vstupními informacemi, jak si spolu s tím tuto soutěž absolvovat. Po těchto zkušenostech já za svou soutěž říkám, že nikdy pro žádnou architektskou soutěž už roku nesvednu, že v jejich očích se těžce zdiskreditovat. Slibuji, že tato fakta vám budou přesně sdělena. Jen pro vaši informaci. Soutěž začala v roce 2015. Máme vyjádření plynařů. To znamená, my jsme se bavili o božích, máme vyjádření plynařů. O tom, že uvažují o rekonstrukci sítě nejdříve v prvním kvartále 2021. Ano, my jsme za nimi špičkový projekt, který 4 roky ležel v šupeti a čekal na to, až bude koordinace s plynařem. Jsou rád, že ten projekt nemáme, protože za 4 roky tady bude třetí zastupitelstvo u nás. Projekt bude 4 roky zastaralý. Mohli jsme vyhodit 4 miliony, to je můj názor. Děkuji vám. Pan inženýr Neci, technická. Technická, některé body samozřejmě, pane doktore, nebudu komentovat, myslím si, že to není úplně přesné a tady to asi k tomu asi nepatří. Já jsem se chtěl vrátit k tomu, co jsem chtěl. V podstatě bych chtěl znovu požádat vedení města, pana starostu, aby ten materiál uvolnil. A to je celé. Jo? Přestože říká, že to je tajný materiál, který se nám ještě pitva, ale nemyslím si, že to je úplně tak důležité. Stejně, jak říkám, stejně to jednou velké meziříči přečtou, chceme, aby to bylo co nejdřív. Ano, já chápu město, vedení města, že chce ještě další věci trochu natahovat, než dojde k tomu pravomocnému rozhodnutí. Nicméně pořád si myslím, že v tom rozhodnutí jsou závažná věci, které by měly vidět a slyšet naši spoluobčané. Takže za mě poslední slovo. Paní magistra Horská. No, já jsem chtěla jenom říct, že mě tady při vyprávění rozhodnutí ÚOHSu od pana doktora Kašteho přijde značně velmi manipulující jako veřejné mínění. A že by bylo možná opravdu lepší, než takovéhle přebytávky to
poskytnout veřejnosti, ať to posoudí sami. A další věc bych chtěla podotknout, že jediný, kdo zdržuje rozhodnutí, nebo kdo zdržuje tady celkovou tu opravu náměstí, je právě ona 13, že v našem zájmu to opravdu není, aby se to zdržovalo. A dále bych chtěla poprosit, že se hlásí pan inženýr architekt Velička, že by k tomu asi měl ještě co říct. Pokud nemůžou zastupitelé mít své dotazy, ano. Jinak mají přednost vždy zastupitelé. Pan doktor Váhle, technickou. No. Haló. Když teda pan inženýr Necit chce tak strašně moc zveřejnit zatím nepravomocné rozhodnutí ÚOHSu, tak je tak udělá sám a neponouká ostatní, aby konali protiprávně. Ale jak to zveřejní on sám, případně jeho skupina, se všemi právními důsledky. Se všemi. Protože pan starosta už několikrát řekl, že do pravomocného rozhodnutí zveřejňovat nic nebude. Vy to nutně zveřejnit chcete, tak to zveřejněte. Jenom takové drobné upozornění, aby to nedopadlo stejně jako s Lidlem a Speny. Pan inženýr Sotrpická. Já bych rád, aby pan Velička dostal slovo, jenom chtěl reagovat asi na nějaké ty podněty, které pro mě a to řekne. Tak, pan Velička. Já jsem vás chtěl požádat, abyste při domněnkách, které tady dáváte v plén, pečlivě zvažovali vůči jednotlivým osobám, ať už je to pan architekt Mikulášek nebo porota, která byla odborná a kterou vy jste jmenovali, věci, které se domníváte jako zastupitelé, neboť pokud nejsou založeny na faktech, jak tady tvrdíte, pane doktore Kaše, tak mohou být žalovatelné pro pomluvu. A to není o tom, že by lidé formátu Davida Vávry žalovali město Velké Meziříčí kvůli pomluvě. To je kvůli tomu, abyste dál vlastně v rámci té celoroční hry nepokračovali v útocích na jednotlivce, abyste si na základě těch rozhodnutí, byť nepravomocných, dali dohromady právě ty fakta a důsledně si nastudovali, co znamená architektonická soutěž, co je jejím výsledkem a co je projektová příprava ve výstavbě a jaké má náležitosti. Pokud by tady tohle neproběhlo, opravdu se mohlo náměstí už realizovat podle návrhu, které mimo jiné podpořila 2/3 hlasujících v referendu, které jste vy sami prohlásili za poškozující město a nezákonné. To bylo další, co jste vůči městu poškodili, protože to referendum vám nakázal soud. A o to jste se soudili, správní soud vám ho musel nařídit. Takže poprosím. Já bych chtěl, aby jsme si obecně vysvětlili, jak správní řád pracuje s rozhodnutím. Jestli by pan tajemník jako nestranná osoba mohl říct, co jsou to nepravomocná a pravomocná, jak se s ním dokládá, aby jsme tady nedělali nějaký, že někdo dělá tajnosti a něco nechce zveřejnit a nějak něco tabuizovali. Aby jsme si obecně řekli, co je to rozhodnutí, jaký má náležitosti, jestli bys to mohl Marku vysvětlit, děkuji. Takže pokud se jedná o udělané rozhodnutí, které nebylo právě moci, tak to, zda bude šířeno dál mezi tisk či mezi jiné osoby, je samozřejmě na rozhodnutí toho konkrétního orgánu, kterého se týkalo. Je potřeba tam samozřejmě ale říct, že jelikož se jedná o nepravomocný dokument, tak samozřejmě v případě podání opravného prostředku může být samozřejmě ten výsledek ve finále trošku jiný. Z toho důvodu po zvážení všech těch okolností a s přihlédnutím vlastně k tomu, že město zvažuje a zvažovalo podání opravného prostředku, bylo doporučeno zastupitelům při odeslání toho rozhodnutí, aby to pokládali za interní materiál města Velké Meziříčí, jehož jsou jako zastupitelé svým členem, a nešiřili ho dál mezi tisk či veřejnost, protože opravdu nejde o konečný finální dokument rozhodnutí. Pokud by město nepodalo opravný prostředek, což je v tomhle případě rozklad, tak samozřejmě by to rozhodnutí nebylo právě moci a se asi nemáme o čem bavit. V rámci nepravomocního je ke zvážení, jestli je to taktické sdělovat, případně
někam dál, co město hodlá učinit, jakým způsobem to dobře. To je asi to. Dobře, děkuji, já to zkusím pro veřejnost zkusit ještě říct polopatištěji. Dokud nenabíde právní moci a není konečné znění toho rozhodnutí, tak prostě pracujeme s materiálem, který ještě se může změnit. Až bude nabít té právní moci, ať už bude rozklad nebo nebude rozklad, jednou nabíde to rozhodnutí právní moci a je zveřejnitelný a už tím pracujeme úplně normálně. Takže netavizujeme tady nějaký zastupitelstvo, že něco tají, nebo vedení města, že nechce někomu něco zveřejnit. Chápu, že novináři útočí a chtějí informace, potřebují rozmíchávat kauzy. Dokud nemám pravomocné rozhodnutí, pracujeme s ním jako zatím nekonečnou verzí, až bude na videu právě moci, tak je to veřejný. Já bych tomu ještě doplnil poslední věc, a to je, že u Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže existuje takový rejstřík pravomocných rozhodnutí. Pokud by to naše rozhodnutí nebylo právě moci a bylo pravomocné, mělo by se tam objevit. V této chvíli tam samozřejmě není, protože ten Úřad pro ochranu hospodářské soutěže ho nepovažuje stále za konečný výsledek. Já bych tomu doplnil ještě, já než udělám nějaký krok, tak samozřejmě, nebo když jsem ji udělal, tak jsem se samozřejmě radil i správní agenturou, která nás nebo správní orgánem, který nás zastupuje, advokátní kancelář Leberovou, a i pod ní mě bylo doporučeno v této chvíli, abych to vůbec nezveřejňoval. Takže já nebudu dělat kroky, které by mě mohly třeba poškodit. I když by mě někdo neřídil, tak bych se vždycky teda obracel na právního zástupce, zda můžu nebo nemůžu. V této chvíli mi bylo doporučeno, abych to nedělal, abych vyčkal. A myslím si, že vstřícnost kolem mě byla velká, že jsem i hned vám přeposlal všem zastupitelům toto rozhodnutí. Taky jsem mohl ještě chvíli třeba váhat, zda vám je mám poslat hned nebo za týden. Ale udělal jsem to i hned. To je jenom za mě, pan doktor Taše. Tak ještě si hodně několik poznámek k tomu starostkovi. Já jako zastupitel vnímám se, že mě je dovoleno, aby řekl svůj názor a svý domněnky a nenechal se skutečně nikým zastrašovat, protože je to absurdní. Takže já jako zastupitel jsem zvedl rukou pro akcistickou soutěž na základě faktů. Tam je stydem ty fakta promítnu po čtvrtý, který dvakrát třikrát promítání na flešce, na videu. I tehdejší starosta, co si byl Pirátku, tehdejší místo starosta, což je současný starosta, opakovali a opakovaně ujišťovali zastupitelstvo, že si budou moct vy, zastupitelé, vybrat ze tří, několika vybraných projektů. Takže jestli je dneska tedyž něco jiného, tak bohužel si na to nepamatuješ. Já vám už skvělém pustím po třetí nebo i po čtvrté. Budete si moc vybrat. Kdybych měl vstupní informaci, jestli nebudu moc vybrat, že budu muset jednat podle menšího doporučení a de facto tím budu porušovat zákon o obcích, protože budu podávat určitému tlaku, tak bych nikdy ruku pro akademickou soutěž nezvedl. Čili jestli potřebuješ to předtím je skvědančné soutěžku, pustím ti to po třetí. Kdy starosta tehdejší, současný starosta, na základě možná nějakých informací a nějakých faktů, nám zastupitelů jednoznačně sdělují a ubezpečují nás, že si budeme moct vybrat být zastupitelé a rozhodnout. A nejednou jsme od začátku jak si, ne, že tu půjdeme na celý porod a tak dále. Čili tady je jasná, zjevná, naprostá nepřesnost. To už je obrat do 180 stupňů. To je manipulace. Druhá věc. Ano, věřím ti, že stav novinářů máš kvalitní dneska. Na druhou stranu upozorním, za dobí tvého starostování byly zrušené tiskové konference a že veškeré informace byly filtrovány přes starostu města, takže opakovaně si někteří novináři stěžovali, že těch informací nemohou dostat. To je další věc. A ano, na prohlížení na večku, já se přiznám, můžu se přiznat veřejně, protože to jsou moje myšlenky a žijí v demokracii, nikoli v totalitě. Po tom, k čemu tady došlo, po té, co se kauza prodlužuje, co město musí vynakladat určité finanční prostředky na to, aby hájilo to pravdu, tak jsem taky zažil trestně právní odpovědnost eventuálně některých obecních osob. Teď to řeknu
a vy jste ztráceli čas a nechtěli jste někoho žalovat v trestně právním řízení. Museli byste dokázat záměr u někoho co. To znamená, že od začátku činili tak se záměrem někomu poškodit a eventuálně sobě něco získat a záměr se prakticky dokázat nedá. Já to říkám jenom proto, aby ti, kteří mě tady budou vyhrožovat žalobami a podobně, nestráceli zbytečně čas. Domnívat se, vážím, za demokracie lze a se to veřejně říkat. Děkuji vám. Technická paní Necit. Tak už jsem řekl, že se vyjadřovat nebudu, ale nebudu, ale musím reagovat, prosím vás. Zveřejnit či ne, já jsem chtěl požádat starostu a vedení města, aby to zveřejnili a říkal jsem, že to stejně jedno posákne. A není dobré schovat hlavu do písku, stejně si myslím, že čím dřív nebo později se to samozřejmě uvidí. A předpokládám, že město, jak jste říkali, si najme, nebo už si najmulo právní zástupkyní, která to bude řešit. Akorát budou zase další dohady a já jsem jenom chtěl říct, abyste to nějak zveřejnili. Nic jiného. Manipulace se soutěží to naprosto odmítám, protože si myslím, že soutěž byla transparentní od začátku až do konce a tohle tvrzení naprosto odmítám. A nějaká trestní oznámení, které buď to je podejte, anebo to tady nemluvte. Jo, takže za mě, prosím vás, jak jsem řekl, ještě jednou bych chtěl pěkně požádat panu starostu, aby to zveřejnil, protože nám to komplikuje. Já myslím, že to někomu komplikuje ten život, vy jste to všichni dostali. Početli jste si ty 20 stránek a pokud to nabíde právní moci, tak samozřejmě se to může zveřejnit. To je jasně zaznělo, ale do té doby já to fakt nezveřejním. A ty bys to taky neudělal. Pan doktor Beneš. Dobré odpoledne. Já se domnívám, že ty rozhodnutí jsou tak jednoznačná, že absolutně nečekám, že budeme utrácet další prostředky, že jeden z našich peněz to bude jít na město na další tahanice. Děkuju. Právní agentura má trošku jiné autority, ale každý právník má vždycky jiný názor, to je jasné. Vždycky rozhodne až ten soud, nebo někdo mezi nimi, většinou jsou. Takže my čekáme ještě na vyjádření samozřejmě právní agentury a třeba nám do toho určitě nic nedělá. Paní Zaská. Já bych se chtěla zeptat, proč si myslíte, že je protiprávní vlastně zveřejnit nepravomocné rozhodnutí ÚOHSu? Proč se nemůže napsat do médií rozhodnutí ještě není pravomocný, protože město může podat rozklad, ale toto je znění, vlastně, které nám bylo doručeno. Ať si obce nebude názor, to přece není nic protiprávní. Já myslím, že to je netaktický a že těžko kdo na mém místě by tohle udělal, nebo já nevím, na jiném místě, kdyby něco takového zveřejnil, něco, co nenabilo právní moci. Já myslím, že byste když seděla, že by se schovala naprosto stejně. No já si myslím, že když by výsledek to tak jednoznačný, jak je, tak... A kde bereš jistotu, že je jednoznačný? Protože... To je třeba, jak jsme se o tom bavili. Jeden právník má takový názor, jeden člověk takový, třetí takový a mezi nimi někdo musí být, kdo je takzvaně rozstřelný. A to je většinou soud. Mně celý ten postup města při podání rozkladu přijde pouze prodloužení lhuty vlastně toho pravomocného rozhodnutí, aby se takto nestalo zase. A pravomocné rozhodnutí ještě není, kdyby bylo tak ano. No, a je to zbytečný. Právě, že to není, až se to jenom oddalujete, ale v pořádku, no, víme to. Kdo má dál nějaké dotazy, připomínky nebo jiné téma? Pokud tak tomu není, tak vám
vám děkuji. 15. května bude další zastupitelstvo města. Děkuji.